015. Jak kdyby to bylo včera, všechno si pamatuju. Těmahle slovama ti chci říct velký děkuju. Chci poděkovat Bohu za to, že jsi se narodila, za to, že si myslí tajemství všechno prozradila. Tenhle song je pro holku, která mi do života dala hodně, celému život. Ona znamená pro mě, podělím se o její příběh, co ona má za život. Zažila si dost rany, byl v tom i nějaký brecho. Všechno začalo, když jí bylo 8 let. Ona už začínala poznávat, co je to svět. Bylo jí 12, stalo se jí hodně velký neštěstí. Od té doby byla zakletá ošklivou pověstí. Pála 14, přijela do Anglie, aby znova začala. Neměla pochyby, že co chce, to bych nedostala. Prostě přijela hlava vzhůru, jak bolesti odhodlána. Na špatný i na dobrý byla připravená. Šla na první návštěvu už němu, neví jak to mají řešit. Ona si řekla, že se marně začala těšit, ale chápře, neboj se, řešení se nám děti pomůžou. Tyhle doktoři udělaj to, co v Čechách nemůžou. Tohle s kapou ti chci říct, že ve mně máš vždycky podporu. Když máš hlavu dole, ster na ně a dej nahoru. Ma nemám tě ráda vidět, když jsi nešťastná. Na slzy si moc holka překrásná. Slzy a trapení si zažila dost. Už žádný smutek a žádný plač, jenom sama radost. Dneska je ti 17, velká holka a velký den. Přeju si, aby se nás splnil ten ne. Jsem přeju ti štěstí, zdraví a taky lásku. Kdo by nechtěl takovou krásku. Přeju tě a se ti splní každý tvoje přání. Pro ty svině, co prokujou, je tady čaja, která jí chrání. Už naposledy říkám, že ti za všechno děkuju. Celýho srdce ti tu nosu skladbu já věnuju. Si holka, která mi pomohla v nejlepším i nejhorším. Jsi člověk, který mu věřím, fakt si tě moc vážím. Jsi člověk upřímný, nesere se, všechno řekneš do očí. Nezajímá tě nic klidně a to s nima zatočí. Si přímý člověk, půjdeš prostě rovnou k věci. Nezajímá tě oni, ať si mají ty jejich keci. Nikdy nezapomenu na to, co jsme spolu zažili. Někdy i večer ráno, jak jsme spolu pařili. Nikdy nezapomenu na všechno, co se kdy stálo. Kdybych tě ztratila úplně, by mě to vzalo. No nic, bráško, budu si s tebou ločit. Psala jsem tohle ráda. Nikdy nezapomeň, že ti kdykoliv držím záda. Nikdy nezapomeň, že jsem tu jenom pro tebe. Kvůli tobě bych šla klidně i do nebe. Tak se mě hezky a furt se jenom kámo usmívej. Debily, co neznají a pomlouvaj, vůbec si nevšímej. Od Lily, a.k.a. Leila, od tvýho cikánskýho anděla.